František Alexander Elstner, Saharou a pralesem, část 12. Šero nad pustinou. Zima a tma. Boj rozdělal oheň, pijeme černou kávu. Přišel telegrafista a přeje nám dobrou cestu. Přesně ve 3 hodiny vyjíždíme k severu. Nebeská klenba nad námi je poseta hvězdami. Točíme se kolem tmavých skal do široké roviny před letištěm. Duvivie stojí v písku. Motor řve, zabírá, kamion se zvolna supé kolem nás. Má otevřenou kapotu. Vidíme červenou přírubu výfuku. Tak dojíždíme až k místu, kde se ve světlech objevila tabulka s nápisem Bidon 5, 280 kilometrů. Tam jsme se rozloučili. Nebešedne. Už je tu pláň s plochými balvany, kterou dobře známe. Až vyjde slunce, najdu si v písku starou úzkou kolej. Do Bidonu 5 a potom do Reganu nás povede vlastní stopa. Pojedeme podle ní, nemůžeme zabloudit. Tak malý vůz tudy ještě nikdy neprojel. Když se nestane nic neočekávaného, uvidíme popolední antény Bidonu 5. V Tesalitu jsme ztratili 11 hodin 45 minut, ale Divivie chtěl, abychom čekali. Teď jsme volní. Kolik máme vody, ptal se syn. 20 litrů, odpovídám. Mlčíme. Měníme převody podle terénu, 3, 2, 1. 4. rychlostí jsme jeli naposledy v listopadu na cestě z Alžíru do Maskary. Ceseme se zimou. Andula nám hodila na záda vlněnou přikrývku. Obloha změnila barvu. Zelená, žloutné, růžový. A konečně nadchází okamžik, kdy se slavnostně otevírá rozhled do velkého Tanezruftu, okrově žlutého oceánu bez mezí a břehů. V takové chvíli člověk zmrkne, polkne na sucho a uvědomí si, že teď bude 1000 kilometrů v moci pustin. Už jasně vidíme úzkou kolej a bezpečně víme, kde jsme. Míjíme rozvaliny Borže v Le Prière. Přednedávnem jsme sem dovezli nemocného člověka, vysíleného hladem a zimnicí. Den předtím chtěli volat z Bidonu 5 sanitní letadlo. Dobře, že to neudělali. Andula září radostí, že se vracíme domů. Minor hučí jako turbína a já mám svůj den uvolat. S lehkostí najíždím do prvních závějí a René marně čeká, kdy se ozve zlověstné syčení písku pod podlahou. Je to tady. Kola zapadla do měkkých vln, hrnuje nárazníkem. To už najíždíme do velkého písku v místě, kde nás marně hledal Amo. Tati, dej tam jedničku, neprojedeš, ruší mě syn. Mlč. Tati, dej tam tu jedničku, sedneme si, nedá pokoj. Už máme za sebou polovinu zlého úseku. Odpor písku stoupá. Tati, že to nevyjedeš. A dost, stojím. Renda se vítězně usmívá. Otvírá dveře, schazuje prkna a lopatu. Já jsem to přece věděl, že budeme hrabát. Teď pojedu já, řekl pyšně. Třetí člen posádky se nestará o náš spor. Hrabe. To je teď nejdůležitější. Trvalo nám to 15 minut. Koleje se potom rozběhly do měkkého ergu a jedna vybočuje a pak se ztrácí pod horkým vzduchem. Zápis a nezvratné svědectví, že jsme jeli ze severu na jih. Teď jsem si vzpomněl, že nám vlastní koleje sotva pomohou kolem obratníku. Když jsme tam projížděli, foukal písek. Ale na to je ještě dost času. Míjejí minuty a kilometry, ustupují vzdušná jezera. Sledují s napětím severní obzor. Ještě 20, 15, měřič souhlasí, čas taky. Šumí písek. Pohled na hodinky. Je 12 hodin 40 minut. Teď. Nad hladinou vzduchu se chvěje letecký maják. Antény. Už vidíme 5 železných stanů. Bidon 5, oddechla si Andula. A jsme tam. Jsme. Přesně ve 13 hodin. Za 10 hodin z Tesalitu. Staří známí. Běží k nám 3 muži. Četař volá, že tu máme telegramy, dotazy, kde jsme. Volají noviny, ptala se i Praha.
Zase sedíme v liděném domečku, kde opět vidíme obraz Paříže namalovaný uhlem a starým olejem. Přišel Mohamed a dostal kabát. Odevzdáváme další dárky. Rýži, cukr, cigarety, čaj. Anči si vzpomněla, že máme v kapse vozu foukací harmoniku. Mají z ní náramnou radost. Budou si tady v té samotě večer moci hrát. Divivie vám přiveze gazelu. Zastřelili včera ráno v Anefisu, hlásím. Divivie, kde je ten starý šakal, ptají se. Někde za námi, chceme tu na něj počkat. To nemusíte, ten se nestratí. My teď odešleme depeše, máme rozkaz, abychom ihned ohlásili váš příjezd. Kdy pojedete dál? To sám ještě nevím. K písečným plochám blízko obratníku je asi 100 kilometrů a dovede nás tam i ve tmě stín předválečné pisty. Pak musíme počkat, až se rozejde. Anči se dívá do železného stanu, v kterém prožila koncem listopadu těžkou nemoc a starý Mohamed se spokojeně usmívá. Ve stanech je vedro jako v peci. Renda promazal celý vůz. Kolem 14. hodiny už všichni tři spíme a v 18.15 mizí minor v severním Ergu. Ve Vichřici blízko obratníku. Jsme 90 kilometrů severně od Byronu 5 a za chvilku najíždíme do písku. Je to dobře, ale počasí se mění. Zvíhá se vítr a zvětruje rázem Vichřice. Žene se to z východu, do pravého boku vozu. Zatenil se rozhled a na volné rovině ztrácíme jistotu, že jedeme z práce. Správně. Vracíme se asi 3 kilometry k jihu, k vějíři rozježděných kolejí a narážíme náhodou na hřbet zaváté pisty. Obracíme vůz a 55 minut po půlnoci zastavujeme na tvrdé rovině vysypané drobnými kamenky. Nápory Vichřice zesilují, lomcují mi norem. Písek letí nad kapotou. Je důkladná zima. Přitiskli jsme se jeden k druhému jako tři zmrzlí ptáci. Spíme. Další den. Už svítá. Vítr odletěl někam k západu a klidný jitřní vánek roznáší ohárky z ohniště. Ještě 2300 kilometrů a jsme v Alžíru. Tvrdý rek nese vůz žlutohnědou rovinou ozářenou sluncem. V 10 hodin míjíme trosky Vajgandova fortu. Kolem 11. jsme spatřili na severozápadě nízké pohoří. Ale je to jen přelud, zrcadlení vzduchu. Pak projíždíme správně mezi červeným a bílým sudem. Není nač se dívat. Dopoledne, v poledne, odpoledne. Jen stín vozu, který běží vytrvale vedle nás, byl ráno vlevo, pak se zmenšoval, v poledne zmizel a teď je vpravo. Bloudění. Pátráme po druhé dvojici sudů, ale někdo tu nedávno najížděl velkým obloukem k východu. My bloudíme. Kolik jsem ujel z toho místa, kde odbočila kolej vpravo, zapochybovala Renda. 19 kilometrů. Tak ještě dva. A když nenajdeme sudy, vrátíme se. Trochu jsem se zachvěl. Nemáme vodu. Vezeme jedinou 20-litrovou plechovku. Odlehčili jsme vůz, jak to šlo. Kdybychom tady ztratili směr, je po nás veta. Nemáme doprovod. Jedeme sami, nikdo by nevěděl, kde jsme. Otáčíme se a jedeme zpět 21 kilometrů. Jak dál? Rozhodni, ty jsi kapitánem. Mám to zkusit přímo, ptá se mě syn. Kdyby tu byl bod, jediný bod, který by nám dal trochu naděje, že nebloudíme. Ale poušť je zoufale prázdná. Jen dálce rovina poněkud stoupá. Jeď přímo, odpovídám konečně. 15 minut strachu. Věřím, že něco spatříme pod návrším. Ale je to tam zrovna tak beznadějné. René otevřel druhou polohu benzínového kohoutu. Poslední zbytek paliva. Já se vrátím, vydechl. Ne, jeď přímo, ještě chvilku. Chvilka uběhla. Otočím to. Ne, ne, jeď, smívá se. Teď mám srdce až v krku. Napínám zrak. A najednou bod, bod a dva body. Rendo, vidím sudy, jeď rychle doleva. Červený a bílý. Vidím ten rozbitý kamion, co jsme u něho stáli s Amu. Jsme před Reganem. Jeď, křičím. Podíval se na mne a potom kývl hlavou.
Děkuju ti, táto. Kolik, usmál se. Teď ještě najedeš do Závějí a pak už k Reganské pistě. Jsme asi 15 kilometrů od cíle. Snad rozsvítí maják. Za 20 minut jsme tam. 5 metrů. Lehce kroužeme poslední písečnou překážkou. Hledáme světlo Reganského majáku. Oči jsou upřeny daleko vpřed. Ten žlutý bod, vidíš to? Ukazuje René do tmy. Bod? Spatřil jsem něco jiného. V posledním okamžiku. Prudce zatahuji ruční brzdu, letíme do skala, stojíme. Blázni, zabiješ nás, vykřikla Anči. René se chvěje. Nechápe, proč jsem zablokoval brzdy. Podívej se před vůz. Duna, 5 metrů před námi, je žlutohnědá hmota. Vysoký přesyp, právě ten, který navála vychřice, když jsme čekali v Reganu. Já to vůbec neviděl, vydechl. Ani by na nás nenašli ochu, zasypal by nás písek. Viděl jsem v dálce světlo a tohle mě ale nenapadlo. Žluté světlo zatím zmizelo. Objíždíme přesyp, odletují kameny. Světlomety hledají průjezd. Nejde to, myslíme. Musíme rozhoupat předek, pak to zkusíme. Vystupujeme a tlačíme vůz na rovnější plochu. Dej mi to, vím kudy, prosím. Teď už to najdu, sedněte si. Za chvíli budeme v Reganské bráně. Vzpomínám si, kudy nás vedl okolo přesypu Amu. Ale tohle není ten směr. Zastav, radím. Chce z toho uniknout plným plynem. Rychle. Ale je na smrt unaven. Sjíždí do hlinité strže. Strhovolán doprava. Není jiné pomoci. Zdvihla se levá kola. Klopíme se na bok. Konec všech sil. Světla zhasla, zastavil se motor. Pomalu si uvědomuji, že lezíme v mělké strži. Je naprosté ticho a v dálce svítí Regan. Slyšíš? René leží na mém levém rameni. Co je, Andule? Vzpamatoval se. Lezeme z dvířek a vynášíme ji. Zamotala se a sedla si na zem. Jsme na konci všech sil. Bolí vás něco? Ptám se. Žádná odpověď. Bolí nás jen jedno. Vůz. Tolik dřiny a teď jsme to prohráli. Minor leží u skalní stěny, osvětlen slabým měsíčním světlem. Dejte mi cigaretu, teď nemají řeči cenu, vzdychl Anči. Podíváme se na vůz a když to nepojede, dojdu do Reganu pěšky a přivedu vám pomoc. René vyhrabal svítilnu a prohlíží podvozek. Skřivil se disk levého předního kola a guma je prázdná. V podlaze je nová díra. Utrhla se karoserie a ze zadní brzdové trubičky vytéká kapalina. Kdybychom jeli ještě pár metrů, spadli jsme předkem do rokle a bylo by to horší. Není čas na to, co bylo. Klopíme vůz na 4 kola. Kdyby tak v Reganu věděli, jak jsme blízko. Starter se netočí. Kdyby šel motor, pomalu dojedeme. Lítost se proměnila v šílený stek. Vyhoďte to na hever, natočím motor kolem, křičím. René zasová převod a zapíná zapalování. Nabírám dech, trhnu, ještě jednou. Motor běží, smějeme se jako malé děti. Nebolí rozbité dlaně, nebolí svaly, nohy, hlava, nebolí nic. Motor se nám točí. Za 10 minut vidíme ve tmě bílou bránu s nápisem Borch René Etienne. Dojíždíme krokem, nemáme brzdy. Běží k nám vrchní mechanik André Martin, správce stanice, jeho žena, telegrafista a hnědí číšníci. Neřekli ani slovo. Jen paní políbila Andulku, mne vzali mezi sebe Martin a správce a Rendu číšníci. Telegrafista roztočil dynamo. Hlásí. Automobil Aerominor dojel do Reganu 18. prosince 1947 v 18.35. Trať z Tesalitu do Reganu projel za 39 hodin 35 minut. Posádka je zdráva, pokračuje zítra ráno do Kolombéšaru. Říkají nám písečný povětroň. Příštího dne v 10:30 skončil René opravu vozu. V 11 hodin opouštíme bránu. Ve 13.55 jsme v oáze Adraru. Tam čekalo další zdržení. Také pro zbytek cesty prý musíme uzavřít smlouvu se společností. Uzavřené území skončí až v Kolombéšaru a Senžar Divivie ještě nedojel. V kanceláři pana Doreta čekal na nás vážný muž ve žlutém turbanu, zdejší velkoobchodník.
Nabízí nám 200 tisíc franků za kapesní automobil a potom 250. Má dva osobní automobily a několik nákladních. Říká, že nám vyplatí cenu v jakékoliv měně, ve francích, librách anebo v dolarech. Musí jezdit mezi oázami. Do Timimunu, do El Kolei, do Insaláhu. A zdejší odborníci mu řekli, že náš vůz je výbornou konstrukcí pro jižní oblasti. Říkají mu Bolit du Sable, písečný povětroň. Vysvětlujeme, že zatím nemáme s Alžírskem smlouvu o dovozu automobilů a dáváme mu adresu leteckých závodů v Praze. V 21 hodin výjíždíme na zvlněnou pistu a potom míjíme hroby svědců, oázu Zba a studně před Tilemsi. Blížíme se k svatému městu Kerza. Vydržet! Kolem 2 hodiny raní marně zápasím se spánkem. Najednou se mi zdá, že jdu z Prahy do Zbraslavy. Vidím topoly kolem cesty. Sklánějí se, jedu stromořadím a cítím v hlavě teplý klid. Brzdy! Nechci nikoho budit. Anži si klekla vzadu na sedadlo, opřela hlavu o moje záda a spí. René má hlavu na mém pravém rameni. Taky spí. Sbírám poslední síly. Chci řídit až do svítání, ale nejde to. Oči vypovídají službu. Pak zase to stromožradí, zase to polí. Známá silnice v okolí Prahy. Zastavuji. Usnul bych. Za adálem jsem zapěl stírače, aby vyčistil zaprášené přední sklo. Zbyly po nich zastíněné okraje. To jsou ty topoly. To je to stromořadí. Zrak svádí unavený mozek k nebezpečné přestavě míst, kterými jsme často projížděli. Mysl zabloudí z pisty k severu a blažená vidina domova je silná. Konejší, řeje a uspává. Čistím okna. Náhlý klid vyrušil Andulu. Někdy probudí člověka náhlé ticho. Co je? Kde jsme? Proč stojíš? Táže se nejistě. Bojím se, že usnu. Tak počkej, přeložíme Renu dozadu a budu se dívat na cestu s tebou. Ono se řekne přeložit. Taháme ho z vozu, stavíme na nohy, strkáme na zadní sedadlo. Pak něco zabručel a lehl si tam sám. Klepe se zimou. Hvězdy jiskří prosincovým chladem. Potom jsme jeli opatrně až k odbočce na Benny a Bés. To už svítalo. Zbohem, pralesy a pisty! Ještě mi dali trochu čaje, který jsme vezli z Adraru, syn vzal do rukou volant a co pak bylo se mnou, nevím. Další události jsem spatřil až kdesi u Tarhýtu. To zrovna René vyměňoval regulátor dynama. Potom jsme píchli a měníme kolo. Krátce po 10. hodině máme do kolem Béšaru už jenom 90 km, tedy jako z Prahy do Plzně. Po levé straně pisty je Menuarar. Rovnám si v hlavě příští povinnosti. Zrušení smluv s transářskou společností. Uvolnění záruky, kterou za nás položil alžírský konzul. Odeslat reportáže a filmy. Telegramy. Ukázat pneumatiky důstojníkovi, který nevěřil, že vydrží. Rozloučit se s Amufilalim, jestliže je v Kolombéšaru. Bude tam benzín? Proměnit zbytek západoafrických franků za evropské. Sehnat tucet nových svíček, spravit náhradní pneumatiky, sdělit do Alžíru předpokládaný příjezd a potvrdit do Prahy, že dodržíme čas, sepsat protokol o průběhu jízdy, poděkovat generálnímu guvernérovi v Dakaru za povolení průjezdu západní francouzskou Afrikou, odeslat zprávu o stavu vozu, proclít zavazadla, vstoupit do Alžírska, ověřit vstup v cestovních pase, naložit zavazadla uložená ve skladišti transsaharské. Říkám to nahlas a Andulka to zapisuje. Kolik, ptá se René? 10. Tržiště? Mnoho lidí, zbíhají se. Povětroně tady. Je 11:35. Unavený, nebezpečný, ale přitom nesmírně krásný život na pistách končí. Velitel nemá smysl pro rekordy. Ještě jsme hluboko na jihu. Když dojedou cizinci až do Kolombéšaru, říkají, že byli na Saháře. Ale tady už nikdo nepřijde, nezeptá se. Mír s tebou, co potřebuješ, mohu ti pomoci? Naopak,
Velitel zásobovací služby odjel a vrátí se ve 4 odpoledne. Bez jeho podpisu nám podřízená úřednice nemůže vydat poukázku na benzín. Celá oáza, půl Evropy, půl světa ví, že nějaký maličký automobil dokazuje, jak blízko je ze země do země a od člověka k člověku. Ale na poukázky se musí dát razítko a tento důležitý čin smí provést jenom velitel. Čekejte, předpis je předpis. Major, nám neznámý, je uražen tímto jednáním úřadu. Když jej doprovodíme do Benny Unifu, dá nám svůj vlastní benzín. Ale do Unifu je to 120 km a to už bychom neujeli. Šéf celnice nás odbavil za 5 minut a dal nám 5-kilový pytel zelené kávy i s vývozným povolením, prý abychom na něj měli hezkou vzpomínku. Velitel policie raději přerušil oběd a okamžitě ověřil naše pasy. Do generální transářské společnosti přijel ředitel z Alžíru a blahopřeje nám. Jen velitel zásobovací služby je nezvěstný. Prý sedí doma, má nějaké hosty a pije koňak. A tak jsme si pro něj dojeli. Upjatě vyslechl mu žádost a pak opustil koňaka hosti. Jedeme pod ochranou ministerské rady. Co kdyby měl nepříjemnosti, že nám nevyšel stříc? Když se objevil na radnici, úřednice v kanceláři zrudla zlostí. Jsou 3 hodiny, pane! Uřadujeme až o 4, křičí na mne, aby se zavděčila muži, který je pánem jejího bídného života. Dal nám razítko na poukaz na 120 litrů. Jdeme ke skladišti pohonných hmot, ale tam se také pracuje až o 4. Tati, ty chceš naložit 120 litrů benzínu? To je 120 kilo. To neuvezeme, sedíme kolik blatnící, stěžuje mi starosti unavený Renda. Jak mám odpovědět? Šetří vůz, ale kdo ví, kdy zase doplníme pohonné hmoty? Vezmi si jen 60. Do Ensefry nám to stačí. Tam prý je benzínu dost, radí. Měj rozum. V Ensefře třeba benzín nebude. Nedostatek pohonných hmot vrcholí. Slyšíš to na všech stranách. Naložíme to všechno, jinak nedojedeme. Tak si jed sám. Já nestrhám vůz. Když nebude benzín v Ensefře, bude v Mešárii. Hádat se nechci, protože jeho strach o vůz má vážné důvody. Objednávám 60 litrů. Vyjíždíme z Kolombéšeru v 6 večer. Ztratili jsme dalších 5 hodin a 15. Co si myslíš o tom dnešním veliteli, který pil koňak a nechal nás čekat na razítko? Vrací se Anči ještě zpět. Chtěl bych mít toho člověka ve voze někde mezi Reaganem a Weigandovým fortem. Vysadil bych ho do písku a řekl bych mu, teď tu budeš čekat, až si přivezu razítko, a dám ti potvrzení, že můžeš pokračovat v jízdě. Odpovídám a přehlížím v duchu nesmírné časové ztráty, které snižují, bez naší viny, výsledek dálkové jízdy. Slavnost v Benny Unifu. Pista běží podle úzkých železničních kolejí k severovýchodu. Když bude měsíčná noc, uvidíme ještě dneska sníh za Ensefrou a to v horách. Cesta domů je vždycky kratší než cesta z domova. Teď nás přitahuje Alžír, pak proletíme Evropou. 120 km do Benny Unifu, to už je pouhý krok. Když jsme zabrzdili před hotelem, ještě tam svítili. Jídelna má slavnostní ráz. U stolu sedí ženy ve večerních šatech a uhlazení důstojníci ve svátečních stejnokrojích. Patron se spokojně usmívá, jeho žena taky, a hnědí číšníci nosí nápoje a jídla. Co se to tu děje? Veliká událost. Přijel cirkus. Patron se omlouvá, že dnes na nás nemá čas. Půjdou právě na večerní představení a pak se bude pít a zpívat až do rána. Když už jsem přijel ten cirkus, tak jsme si řekli, že přitom také oslavíme Vánoce, povídá nám prostoduše. Ani nechceme společnost. Stulili jsme se do studené ložnice a když nás půštuté ráno probudila stará Arabka, seděli ještě hosté u stolů, jedli, pili, zpívali a stejnokroje důstojníků už nebyly tak slavnostní. Ve 4 hodiny 25 minut odjezd do tmy, kolem opuštěného cirkusu. Omyl. Pista prudce stoupá do hor. Ve skalní soutěžce potkáváme dlouhou řadu velbloudů,
Za ním běží ustašení lidé, kočovníci. Bojí se, abychom jim zvířata nepoplašili. Tak René zastavila, čeká, až projdou. Myslí pravděpodobně na benzín. Už od rána se vyhýbá jakékoliv zmínce o tom, kam dojedeme s těmi 60 litry. Jako spásnou naději vidí teď v dálce Ain Sefru. Spěšně sjíždí do oázy k benzínovému čerpadlu. Na okolních horách svítí sníh. Tady mezi palmami je příjemně teplo. Ale teď nám zamrazilo v kostech. Benzín! Není, kde pak benzín? Snad v Mešérii, jeďte tam, odbil nás podavač. Kolik je do Mešérie? Ptá se Zenda. Stop, tam určitě dojedeš. Ale když se nezásobíme Mešérii a když nebude benzín ani v Saidě, tak inšalách, děj se jeho vůle. Kdybys neměl tvrdou palici, tak jsme si vzali 120 litrů a byl pokoj až do Alžíru. Já vím. Sotva jsme viděli ostré stoupání, ochladilo se. Jedeme tenkým sněhovým popraškem. Teď mi projela hlavou ošklivá myšlenka. Vydali mi poukaz na 120 litrů, ale benzinové lístky tu mají jenom poloviční platnost. Za 120 vydají 60. Žádal jsem 60 a oni mi dali 30. Změř benzín nádržce, žádám zrušeně, změřil. Jsme na dně, je tam tak 5 litrů. Jak je to možné, zděsil se. Ano, ale to je zase moje chyba. Dal jsem skladníkovi v transsaharské lístky na 60 litrů a on mi dal jenom polovic. Pak mě zavolali do kanceláře, abych podepsal zrušení smlouvy. Vy jste byli v hotelu, nikdo se nedíval, kolik skladník plní. Dolil nádržku a malý zbytek dal do plechovky. Platil jsem celkový účet a tak mě v tom spěchu ani nenapadlo kontrolovat, kolik platím. A ten zbytek si dolil v Benny Unifu. Přece jsme nespotřebovali z Kolombéšaru do Ain Sefry 30 litrů. Kolik je to kilometrů? 250. Tak to teda souhlasí. Cesta je špatná, máme vyběhané písty, aby to nebralo 12 litrů na 100. Neodpověděl. Jen začal zuby, semkl rty, sevřel volant a klesání do širokého průsmyku sjížděl bez motoru. 4 litry, 3, 2. Konečně Mešérie. Starobylé městečko za branami hradeb. Na hlavní ulici stojí čerpadlo Shell s nápisem Benzín není. Pro peníze všechno. Není. Už 3 týdny, opakuje arabský obchodník. Kdybych ho tu sehnal, zaplatíme jakoukoliv cenu. Zkuste to na náměstí ve francouzském obchodě. Snad budou doma. Francouzský kupec spal. Klučíme na okno. Vystrčil hlavu a prohlíží si nás. Nějací trhaní, si asi myslel. S nepokrytí prachem na tvářích se nám loupe spálená kůže. Kdyby sem přijel někdo v osmiválci, byl by vlídnější. Ale v takovém malém voze přece mohou jezdit jenom chudí lidé. Dejte mi pokoj, řekl hrubě a přibouchlo okno. Znovu se hlásím. Co chcete? Především chci, aby se se mnou slušně jednal, pane. Pojďte ven. Vyšel, ale neochotně. Člověk nikdy neví, třeba se i na nás dají vydělat nějaké peníze. Tento vůz jede pod ochranou francouzských úřadů, pane. Smíme se vám představit? To nemusíte, mě to nezajímá. Dám vám jakýkoliv obnos za 10 litrů benzínu. Objevila se jeho tlustá žena, jde mu na pomoc. Chce nám asi vynadat, že jsme je vyrušili z odpočinku. Shromáždil se dav lidí a nějaký muž se nás zastal. Chrlí na kupce arabské nadávky. Proč nepomůže cizincům? Já mám benzín jenom pro svůj vůz, křičí obchodník. V tom se objevil francouzský důstojník a všichni stichli. I ten, co právě křičel. Prodavač zaklel, sklopil hlavu a jeho tučná manželka jde poslušně pro klíč od čerpadla. Důstojník se přísně podívá na kupce a potom přátelsky na nás. Máte lísky? Ptá se panička. Máme. Dáme vám 10 litrů. Důstojník se usmál a odešel. Máte olej? Nemáme. Prodejte nám litr z vašeho vozu. Spěcháme do Alžíru, je to sportovní rekord. Směkla. Ale olej je velmi drahý, pane. Dávám, co chcete. A přidejte mi trochu benzínu, dávám 1000 franků za 10 litrů navíc. I kupecká dušička povyletěla až hnevy. 1000 franků. Platím 2000 franků za dalších 20 litrů benzínu. Benzín najednou je. Najednou všechno je. Dejte sem peníze, hodně peněz, chceme peníze. A to zase je náš sportovní rekord. Zvou nás do krámu najednou.
Mají čokoládu, pomeranče, datle, fíky, víno z Maskary, šunku, salámy, slaninu, sýry, máslo. Chléb není, ale hned tu bude pekaři vedle. Anči nakoupila půl kila šunky, půl kila sýra, čtvrt kila másla, pomeranče a 2 litry červeného vína. Hned za městem jsme to hladově snědli. Polokoule. Řídím do Krajdru, k solným bažinám Esch-Šerguji zbývá 80 kilometrů. Tam skončí saharská pista a začne státní silnice číslo 6, která se promění za Sajdou v dokonalou asfaltku. Asfalt. Sen motoristy, který se tloukl po afrických cestách a odpočinek pro vůz, na kterém karoserie poskakuje jako potlučená bedna. Kolik kilometrů je do Alžíru? Vyhrkla najednou Andulka. Zítra spíte v hotelu Alety, usmívám se. Tak jeď a rychle, křičí slavnostně. Jedu opravdu rychle až do setmění. Hrám si cestu, objíždím díry, od kol odletuje kamení. Za chvilku budeme v Krajderu, u té paní, co nám dala krabici na kameru. Zdržíme se tam pár minut. Brzy uvidíte maják. Neuviděli. Náraz do pravého zadního kola. Něco se tam utrhlo. Minor se stáčí pruce doprava, držím volant a čekám, kdy se převrátíme. Vydržel to. Konečně stojíme. Snad uletělo zadní kolo, nevím. Třesu se zlost. Už nás nemůže nic bolet, nic poranit a porazit. Už toho bylo dost. Anči, připrav nářadí. René, jdi ven. Pravá zadní pneumatika sedí v blatníku, kolo se vzepřelo, je mimo rovinu. Konec pera vyskočil z polokoulí. Konce zadních per jsou volně uloženy mezi dvěma polokoulemi spružné hmoty v pouzdře, které je zakryto víčkem. Když se příliš vychýlí zadní polonáprava, konec pera vyskočí. Pravíš to? Pravím, neboj se. Za 10 minut rozdělíte oheň, ať si zahřeju ruce. Pracuje, až mu z kloubů teče krev. Pak si hřeje ruce nad popelem. Je mrazivá noc. Hotovo, jeď, hlásí. Kolo je na svém místě. Motor se roztočil. Uvidíte, že to byla naše poslední zkouška, oddychla si Anči. Musíme vydržet, už je to blízko. Kasárna cizinecké legie, žluté světlo, v bráně stojí voják. Smutný hostinec, domov matky, která má syna na vojně někde v džunglích. Psal, že ještě žije. Měla o nás tolik strachu, tolik vzpomínala, když večer slyšela rádio. My ještě máme tu krabici, co jste nám dala. Vezla jsem ji celou cestu na klíně, tak vám ji zase vrátím. Podívala se do světa, byla až u rovníku, směje se moje žena. Hlavně, že vy jste se vrátili, odpovídá paní. Je 21.05. 3:20 jsme ztratili mešérii a opravou polokoulí. V 21.15 pokračujeme na En El Hadžar a do Sajdy. Mlha, potom asfalt. V Sajdě byl konečně benzín. Lidé vyběhli z hospod, poznali nás. Pojďte se podívat, to jsou oni, zavolali prodavače. Ten sedí tamhle v kavárně, ale už je tu, směje se pod turbanem, vytahuje klíč a čerpá vzácnou šťávu. To nám do Alžíru stačí. V lesnaté krajině za Sajdou padá mlha. Otvírám přední okno, aby mi nezamrzlo sklo. Prodírám se vzdušným mlékem. Byl bych tomu čert, abychom neprojeli. Do Maskary je tak 40-50 kilometrů. Nemohu se zeptat. Posádka spí. Mrznou mi mokré ruce. Obaluju si je kapesníkem, jezdí v jednu, potom druhou. Kapesník mrzne a pálí do kůže. Mrznou tváře i nos. Mlha zhoustla. Dívám se na pravý okraj silnice a nutím rychloměr, aby se vzpamatoval. Vzpomínám na noc v mlze před Bambereké, na to, jak René přejel hada, jenomže tam bylo teplo. Přebaluji vlhké kapesníky, přece jenom trochu hřejí. A nebo mi se mi to jenom zdá? Odbočka na Tiersville je utopena v mléce. Pak městečko Froha. Mlha olizuje černou silnici, ale už je průhlednější. A sráží se na mokré vozovce. Co se to děje? Ve voze je náhle ticho. Netlučou čepy, neskřípou plechy, kola jen duní pode mnou. Asfalt, volám vítězně. Oba moji druzi se probudili a dětinsky se smějí. Jsme na asfaltové silnice a to je vznešený okamžik. Teď jen pozor, abychom si někde nenatloukli. Pozor v zatáčkách, varuje Andula. Ve tmě se objevilo návrší obsypané světly.
Až k silnici jdou vinice. Maskara. To se smíme 4 hodiny vyspat. Brzdím a René se ptá nočního chodce, kde je tady hotel. Muž ukazuje na náměstí. Mezitím přišli 2 strážníci. Ano, je tu hotel i garáž, ale musíme si dobře zamknout vůz. Tady už se krade. Slyšeli jste, povídá spokojeně Anči, už jsme zase zpátky ve vzdělaném světě. Tady už se zase krade. Nejen to. Tady se ještě po půlnoci tančí a hraje. Vedle hotelu je restaurace a tančírna. Vojáci se tam točí s děvčaty, až sukně lítají. Venku stáli lidé, vidí kapesní vůz a běží k nám. Povětroň je tady, křikl někdo do sálu a hned přestali hrát. Kde kdo nám chce podat ruku? Pojďte se s námi napít, zvou hlučně. Ale to už nám kreslí cestu patron hotelu a odvádí nás do kuchyně, abychom se umyli v horké vodě. Děvčata stojí ve dveřích a dívej se s velkou úctou na vyhublou Andulu. Přinesli nám kakao a zákusky. Večeře bude hned. Nechceme ani večeři. Postel a spát. René zavezl vůz do garáže, zamkl dvířka a v 1 hodinu mizíme ve studeném pokoji. Svlékám promočený kabát, zouvám se, suším kapesníky. Byl bych dojel dřív, omlouvám se, ale nešlo to. Byla velká mlha. Kde tě to chytlo? Hned za Sajdou, v lese. René se dívá do mapy a pak povídá upřímně. Táto, ty jsi přece jenom dobrý řidič. Ty jsi v té mlze udělal průměr přes 50. To víš, mrzly mi ruce, chtěl jsem být dřív v posteli. Tak tam honem vlezte, končí dnešní příhody. Andula. Sázka na zrcadle. Z Maskary jsme vyjeli až v 80. Do Alžíru je 380 kilometrů. A tak jsme se při snídani dohodli, že pojedeme tento poslední úsek docela zvolna. Je to velmi nebezpečné, když řidič, zvyklý na přírodní cesty, dojede najednou na dokonalou silnici. Neví, co by dělal radostí a někdy udělá něco, z čeho radost nemá. Dálková jízda je důkladnou zkouškou dopravní bezpečnosti a řidiči, který ji vykoná bez nehody, mohou klidně vydat kdekoliv na světě řidičské oprávnění. Slunce svítí na čistou krajinu mezi Réalizanem a Orleansvillem a pak přijdou na řadu hory nad Blídou a cíl. Zapomněli jsme, že všude, kde se objevíme, budeme středem zájmu. Je to příjemně, když vezmou lidé na ramena hráče, který nastřílel spoustu branek. Ale ten hráč hrál jenom 90 minut. My už hrajeme svůj zápas příliš dlouho a na špatném hřišti. Sbíráme poslední síly jako běžec před cílovou páskou. Je doba pomerančové sklizně. Nekonečné hromady sladkých, šťavnatých plodů vroubí silnici. Tuny, desítky, stovky tun. Nemůžeme odolat a zastavujeme. Přiběhli lidé ze sadu. Tak dnes dojedete do Alžíru, víte, říkají. Včera to psali v novinách. Kapesní automobil. Ten je ale maličký. Kolik stojí u vás? Nechcete pomeranče? Naberte si jich, třeba plný vůz. Někdy projdeme městem dřív, než si náš někdo všimne. Ale jakmile zabrzdíme, už to stojí 10 až 15 minut času. Z Orleansvillu jsem odeslal telegram, že budeme na hranici města Alžíru dnes večer v 18 hodin a před hotelem Alety přesně v 18.15. V polednech se Anči nakoupit nějaké jídlo. Šli bychom se někam naobědvat, ale máme poslední zbytek franků. Pobyt v Alžíru bude drahý a pak ještě musíme vystačit až na hranice západního Německa. Další větší město. Restaurace. Na stole jsou sýry, salámy, šunka, láhve. Patron nevidí, v čem jsme přijeli. Neví, kdo jsme. A teď pozoruje, že se díváme na velké zrcadlo. Smějeme se a mluvíme řečí, které naprosto nerozumí. Na skle zrcadle je totiž napsáno mýdlem. Velký přespolní běh Le Journal vítězí Čechoslovák Emil Zátopek. Víme si je, Zátopek včera vyhrál v úžasném čase. Je to nejlepší běžec světa, upozorňuje Šenkýř. Moji hosté uzavírali vysoké sázky, kdo zvítězí. Ty zase lidé sázejí na tu rodinu, co jede v kapesním automobilu. Mají být do večera v Alžíru. Dívám se, kdy pojedou kolem.
budou z Gvinejského zálivu v Alžíru za 12 dní a motor má jenom 615 kubíků. Platíme a mizíme ve dveřích. Z pošty odesíláme Zátopkovi telegrafické blahopřání. Do rodiště proroků, básníků a bláznů. A Afrevilu vyběhne silnice prudce na Milianu a pokračuje potom pod lesnatými horami, vysokými půl druhého tisíce metrů. Je to největší stoupání v severním Alžírsku. Pak máme v cestě ostrý průsmyk mezi Marguerite a Col de Olivier. Pro naše unavené brzdy jsou sjezdy příliš ostré. Znovu na nás spadla těžká únava. Už není možno vzdorovat. Jen trochu ještě osvěžuje pohled na horská pásma Džebelu a Můr, ale je to teď není důležité. Už mnoho minut jedeme jedničkou. To je horší. Přední hlavní ložisko motoru končí pravděpodobně svou službu. Nebylo by zrovna příjemné, kdyby se nám rozsypalo tady. Krok od cíle. Jak dlouho ještě musíme stoupat? Asi půl hodiny. Dívej se na ty vlásenky, jeď pomalu, nepřetoč to. Vzdychal. Voda v chladiči se skoro vaří. Teploměr ukazuje 100 stupňů. U skalní studánky stojí nákladní vůz, už nemůže dál. Řidič vypustil horkou vodu a nabírá čerstvou. Ještě 5 kilometrů se budeme škrábat na vrchol sedla. Obtěžují nás výfukové plyny, pronikají do vozu dírami poraženými v podlaze. Kašleme, jak se dusíme, a konečně si dáváme na ústa a na nos mokré kapesníky. Jedovatý modrý kouř otravuje plíce, bolí nás hlava. Teď nemůžeme zastavit, minor by se nerozjel. Otvíráme okna. Konečně jsme na nejvyšším bodu průsmyku. Do údolí zbíhají nekonečné zatáčky kolem cedrových strání. Já to neudržím, netáhnou brzdy, točím to přes dvojku a motor už nemá komprezi. Tak sjížděj po kusech a zastavuj. Zastavujeme a znovu se zvolna rozjíždíme. Kolik? Ještě asi 80. Mírný svah a potom rovina Bofáriku, kde už svítí na ulicích první žárovky. Je 17.15. Hory spolkly půl třetí hodiny. Za hodinu na nás čekají před hotelem Alety. Modrý kouř dusí, uvolnil se výfuk, ale není čas na opravu. Jedovatý plyn pálí v krku, těžko se dýchá, slzí oči. Musíme to vydržet ještě hodinu. Znovu zastavujeme a nabíráme doplis čerstvý vzduch. Vidím, že se René chvěje. Tady už je rušná doprava, každou chvíli někoho předjíždíme. Žádám, aby mi odevzal řízení. Zesmutnil. Já bych táto tak rád dojel až tam. Ty jsi vyjížděl od Atlantického oceánu a já zase dojedu ke Středozemnímu moři, prosí. Nadřel se dost, má na to právo, rozhoduje Andula rozčlená blízkosti cíle. To město před Bufarikem byla blida. Arabové říkají, že je to rodiště proroků, básníků a bláznů. Oni prorokům věřili, básníky ctili a bláznům dali najíst a napít. Odpovídám a kouřím další cigaretu. Vozy jedou proti nám, sklápějí světla, asfaltka letí do zatáček. Už jen 15, 10, 5. Pod námi září tisíce světel a na moři se houpou lampy na stěžních lodí. Poslední minuty. René hledá moji levou ruku. Anči vtiskla hlavu mezi nás. Cítíme každý úder srdce. Prásk! Rána do výfuku. Benzín? Ne, svíčka. Měníme svíčku v prvním válci. Je přesně 18 hodin. Červená, stůj! Ulice, křižovatky, výklady obchodních domů. To také nebylo na Sahaře ani v Dahomeji. 18.07. Pak velký bulvár Bijou. Jeď pomaleji, ať přijedeme naprosto přesně. Ano, cíl. Je 18.10. Podloubí nad hotelem Alety. Další křižovatka. Zelená, jeď. 100 metrů? Už ne. Brzdy. Generální konzul nás líbá na tváře. Andulce dal někdo červené růže. Je 22. prosince 1947, 18 hodin, 15 minut. Tuláci a páni. Záblesky světel, fotografie novináři.
hotelové hale je velké zrcadlo obložené mramorem. Proti nám jdou večerní hosté. Muži v černých šatech s pečlivě naželenými kalhotami, ženy v dlouhých toaletách a všichni se s údivem dívají na tři zubožené tuláky. Jak je jenom mohli vpustit do hotelu první třídy? Teď jsme se ale všichni tři rozesmáli. Vidíme sami sebe v zrcadle. Špinavé pláště, rozsuchané hlavy, spálení sluncem, vyhublí na kost. Tati, víš, jak vypadáš? Povídá mi René. Ne, jako syn velblouda a stepního meska, směje se. To je správné, to jsem chtěl. Škoda, že tu není seržant Divivier. Veže tři tuny kávy, tady by jí dobře prodal. Konzulát zařídil všechno pro náš návrat. V hotelových pokojích čeká holič, na moji ženu kadeřník. Je tu lékař. Číšník nese nápoje a jídla, koupelna, sprcha. Konečně. Když jsem vyšel za hodinu ze svého pokoje, potkal jsem na chodbě znešenou dámu. Andula, usupují o krok. Kde máš tu měkkou žlutou plechovku? Rozesmála se. Sjíždíme výtahem a jdeme do jídelny. Ale to není jídelna v Reganu. Stoly se lesknou stříbrem. Československý konzul pořádá večeři na naši počest. Blázni, dojeli. Tentokrát zazvonil budíček až v 9:30. Hned po něm volá konzulát. V 10 hodin budeme přijati generálním guvernérem. Už jste četli dnešní noviny? Končí telefonický hovor. Píší o vás velmi dobře na prvních stranách i ve sportovních zprávách. Budete mít radost. Uvádějí dobu jízdy z Kotonu do Alžíru 11 dní 6 hodin 15 minut a denní průměr 426 kilometrů. Máme tady pro vás množství telegramů a poštu z domova. Tato zpráva probudila Andulu rychleji než budíček. Ve výtahu jsme potkali první pozdrav z Československa. O poschodí níž přistoupil k nám mladý štíhlý muž ve vojenském plášti. Dobré jitro, vy jste to tedy hezky jeli, povídá vesele. Jak je vám? Dobře, a vy jste to zase hezky běžel. Jak je vám? Bolí mě nohy, směje se. Poledne přijedou z Evropy naši sportovci. Pojďte s nimi na oběd. Tak dobře, přijdeme. Emil Zátopek. Ale čeká mnoho přátel. Novináři, zástupci autoklubu, studenti, mezi ní pan Benjamardi Mustafa. Říká, že byl v Praze na Mezinárodním festivalu mládeže a prosí, abychom dovezli balíčky datlí dvěma dívkám, se kterými se v Praze seznámil. Musíte si sestavit další program. Zítra je štědrý den, to se tu většinou neúřaduje. Lodní lístky máte na konzulátě. Dejte mi pasy. Potřebujete povolení k odjezdu z Alžírska. Musíte proclít vůz a zavazadla. V 10 je audience na generálním guvernementu a ve 3 odpoledne máte schůzky se zástupci tisku tady v hotelu. Loď vám jede zítra v poledne, říká vicekonzul. Konzulu zástupce. Pak mi zve do telefonní budky. Vytočí číslo. Volá velitel jižních oblastí. Dobrý den, plukovníku. Mám pro vás radostnou zprávu, hlásí vesele. Ti blázni dojeli.